Ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu, jak to nazvat, her, ukázku z hry, ukázku z her, nevím, jak to nazvat. Dneska budeme hrát Kingdom Come Deliverance, nehrajeme to od začátku, já už tam mám nahraných nějakých, já nevím, přes 40 hodin, akorát jsem hrál většinou ty vedlejší questy a takhle po té hlavní příběhovce jsem nešel. Ale to já nikdy nejdu. U těch RPGček nejdu po tým hlavním příběhu. Já jsem takový ten, který chodí po těch vedlejších aktivitách. Z začátku teda. No, 40 hodin není asi začátek, ale chápeme se. Tak, jezdectví jsem dostal perk. Je to samozřejmě, abych to zná každý, jo, ale je to z českého prostředí, z Ježimaria. Teď nebudu říkat století, abych se nestrapnil. Ale je to super. Vypadám jak debil, ale tak to je jedno. Půjdeme teď doupě zmí, budeme hrát hlavní quest. Budeme dělat doupě zmí. A je dobrý, že je to i podle těch skutečných reálií. To znamená, že já nevím, jedna je Kutná Hora, jo. Posázaví, Rataje nad Sázavou, Sázava, Skalice. A je to podle reálií. Je tam Václav Zikmund, hrajete za Jirku. Zamilovali jste se do Teresky. A takhle. Můžete to hrát jako stealth akce nebo jako z lodi. A ne, nebudu bojovat. S nikým nebudu bojovat. No. Nebo jako rytíř. Těžká váha. Já to hraju rytířsky, že já moc já nerád kradu, protože za prvé to je hrozný. Prostě pro mě je to těžký. Mimochodem ty souboje jsou taky těžký. No každý zná asi. Přibyslavice. Jo, to by možná mohlo být i v tým. Jsem měl quest Doupě zmí. Racek mě požádal, abych vypátral polohu z tábora Lapků, kteří jste se jmenovali. Jde se tam přímo na sebe Stalmberka. Opuštěného domu doleva, pak u velkého boku doleva a na křižovatce u ploché skály rovně. Já. Mimochodem, tady jsem to hned našel, ale nemusíte se bát, to hledal asi hodinu. To asi všechno.
Mám se vrátit k tomu kapitánovi, nebo mám otrávit jídlo třeba? No, no, no. Klapka. Mara. Vidíte? Všichni mě zničou hned. No, vidíte, to je hrozný. Jebat. To je hrozný. Já musím utíct. Ne, tohle nedávám. Prostě to je hrozná. Hrozný. No. Teď už neuteču. Když je tam jeden útočník, tak je to ještě v pohodě, ale jakmile tam jsou dva a víc, to je hrozné. Jo, prostě to je sakra, mám nervost. Zemřel si v boji. Ale jinak je to super hra, protože já to hraju po dvou letech asi. Jo, mimochodem, je to česká hra, ale mluví se tam anglicky. Schválně, jestli víte proč. I když je to česká hra od českých vývojářů, no. Schválně, chvilka napětí. Já vám to řeknu, aby se ta hra líp prodala. Protože když by to bylo namluvený dubbing česky, tak by se toho neprodalo tolik. Já vám to chci hlavně ukázat. Já právě... Vrať se za Rackem, no jasně. Ježmarja. Jsem zbabělec. Ne, v té já prostě to nedávám. I budu muset se naučit pořádně prát proti více lidem, protože...
Tak já vám ukážu aspoň jako co a jak. Tam máte klasické questy, jakoukoliv, že jo. Hlavní quest, hlavní úkol, jo. Vedlejší úkol a takhle. Pak tady můžete mít parťáky, jako kůň, klasika, že jo. Pes. Když se naučíte jako ovládat psy a takhle, já nevím, jak se to jmenuje. A myslím, že to je ještě něco, ale teď nevím co, nějaký zvíře, ale nevím jaký. No a právě tady máte sílu, obratnost, vitalitu, bojová zdatnost a vy si to rozkliknete třeba. A nevím, seční zbraně, to je jeden, jakože máte tam. A třeba když jezdíte na koni hodně, jako jezdectví, jak jsem tam dostal tu úroveň, tak si pak, když máte dost těch bodů, tak si můžete koupit třeba jako... Jděte se, já tam popis. Jo, tvůj kůň je rychlejší, ale unese méně. Nelze kombinovat s perkem, chladnokrevník. Zvyšuje šanci udržet se a takhle. A pak tady máte i jako samozřejmě ten noc, kdy je. A je tam i nasycenost, takže musíte jíst nějakou, jako, abyste neumřeli hlady. Odpočatost, sem tam musíte spát, abyste měli sílu a takhle, jo, je to hodně povedný RPGčko, jo. Mapa klasicky, kodex, tam se vám píše různý informace o tom, o těch městech nebo o postavách. Ale dobrý je, že je to jako fakt podle pravdy, že to není vymyšlený nic, jo. Jo, to je to. Markvarc ulic, jo. Teď máte samozřejmě, jak se to ovládá, můžete se tam opýtat. A pak tady máte informace, co je to církev, takhle čarodějnictví, desátek, co je feudalismus, když nevíte, Blade. Já si to třeba i čtu, i když o tom něco vím, jako i když vím, co to je a takhle, protože tam jsou někdy fakt zajímavosti, o kterých buď to nevíte, anebo si to aspoň připomenete. Třeba Glade, jako jsem viděl, co je to Glade, nebo nebo čarodějnictví samozřejmě vím, jako co to je, ale když to přečtete, tak je tam tolik zajímavostí, že... No a samozřejmě inventář, tam aj se můžete zašpinit, když zjistíte dlouho na koni a takhle. No, já půjdu k tomu Rackovi, ten úkol. Akorát já nevím teď kde je. Myslím, že tady. Ne. Já teď nevím kde. Myslím, že tady jo. Jo, vrať se za Rackem, jasně. Aby se nemusel jezdit, tak taková rychlovka. Krásná hudba. Pojď. Tak.
Přivoláte koně, koníčka. A ačko. Nevím. Teď skočím. Play. Tak, už za tím Rackem. No, nespí. Stráž. Racíček je kde? Tady ne. Bez tak spiju. Jo, všichni chrápu. Jenom já makám. No. Sakra, kde je ten racek? Se tady můžete umít, abyste nebyli tak švinoví, to má taky svoje. Protože když jste špinoví, tak vám aj říkají lidi třeba. Když jdete do hospody, jako ta hostinská vám říká, že smrdíte. A tak ne. To je sranda. Žmara, kde je ten racek? Žmara. Já ho nenajdu, jo, tady je. Radce kobyla. Jsou tam lovkové, nečekaně. They're not villagers with pitchforks, but not regular soldiers either. No more than I expected. I have no fear of them, but underestimating the enemy can be fatal. Pravda, pravda. I took a look at their arms and armor. They're not a proper army, but they're equipped quite well. What about archers? There's a few of them and they're positioned well. If we charge them head on, they'll probably do us a lot of damage. I don't like the sound of that. It complicates the situation. Dealing with them before the battle would be the best option. There's an overgrown ruined village in the woods where they're dug in. That sounds like Pribislavitz. It used to belong to Sir Divish before Havelmanic attacked and torched it, and then imprisoned Divish. I was hoping they wouldn't be so organized. Earthworks and fortifications. That's quite a different matter from rat. I tried to count them. And how many of them are there? Bear in mind, I'm relying on what you say. We'll have to call for reinforcements. Ježmarja. Every man that comes with us will be lacking somewhere else. And I don't want bandits pillaging some other town because there's no one left to mount a defense. Ježmarja, nevím. Tak úplně málo jich tam není. Perdition. We'll definitely need reinforcements. I think the Talmberg men should suffice. I don't like leaving the castle unprotected, but there's no other option. They're up to something in the middle of the camp. It looked like they were making several... Ladders? That sounds like they're planning a siege. I like this less and less. On the other hand, we can use that to our advantage. If we can capture those ladders, we can use them to scale. That's about all I saw, sir. I didn't notice anything else. No, sir. Never mind. You did a good job anyway, and you deserve a reward. But now we must get ready. I need you to go to Sir Divish in Talmberg and tell him to send Captain Robard and his men to our aid. There's not enough of us here in the camp. Tell him to take all his men. Leave only the bare minimum at the castle. Mark for Pribislavitz. I'll take everyone but for one or two sentries. Hopefully together we'll have enough men to defeat them. All right, I'll get going. And be quick. We've no time to spare. I'll be with you. To bude takový průser. Kol na splní. To bude průser, já už to vidím.
že má rád, to poseru. To je hrozné. No a pak se chytá na tu bitvu. Tady bych to ukončil, protože nechci vám kazit překvapení. Takže tak. No, ještě se najím. Se napapám. No, přežral jsem se. Přejedení, no jasný. Ostrý na koně. Teď můžete hrát i, jo, tady je hrací kostka. Můžete hrát kostky, takový to klasický, hodíte tři jedničky a máte stovku, ne, tři stovky, jo. Pětku hodíte, to je za 50 korun a takhle, takže to. Tak jo, děkuji moc, že jste sledovali, nebo pokud budete sledovat to video a takhle. Příště dáme jinou hru, samozřejmě, tohle byla taková známá hra, jako Kingdom Come zná každý, to je trapný vůbec na to nic natáčet, že. Děkuji moc, že jste sledovali, pokud se vám to líbí, nebo do budoucna byste chtěli podpořit a takhle, tak samozřejmě dejte like, odběr, nebo dislike, když se vám to nelíbí, samozřejmě pojde. A díky moc, tak se mějte, čau.